Prohlížím si staré vzpomínkové mapy, kde jsem byl a koho jsem tam nakazil. Na Dákově možná dva nebo tři chlapy, a tak se virus komunitně rozšířil. V lokálním ohnisku v chyté karanténě, kde si na Karvinsku už nic není jako dřív. Zavřeli OKD, šli jsme na PCR, ale virus se šíří dál s druhou vlnou. Málo kdo počítal.